Dámy a pánové, já vás zde opět vítám a dnes jsem si na vás připravila krapet peprnější téma. Probereme si život a činy Hannibala Lectras Ant. Pokud vás moje tvorba zaujala, budu vděčná za odběr. Nalézt mě můžete i na mém Instagramovém účtu, kde jsem jako krymiska. Nyní vás již nebudu zdržovat a společně se pustíme do příběhu. Hel Vargas se narodil 14. května roku 1957 do chudé farmářské rodiny ve státě Merida ve Venezuele. Sami jeho nejbližší tvrdili, že je posedlí zlými duchy a již odmala z něj měli strach. Většina jeho rodiny byla členy venezuelské osvobozenecké síly, která ovládá oblast džungle, kde žili. Vargas v roce 1972 s rodinou zpřetrhal veškerý kontakt. Již jako velmi mladý, tedy ve svých teprve 15 letech, se začal dopouštět drobných krádeží. Byl dvakrát začen za odcizení kuřat a dalších hospodářských zvířat. Pohyboval se hlavně mezi bezdomovci a drogově závislými, takže brzy sám začal experimentovat s omamnými látkami a alkoholem. Bydlel v ústraní pod dálničním mostem, zvaným autopista Libertador, který se nachází v Karakasu. Je to opravdu nebezpečné a temné místo, kam se běžní lidé neodvažují vkročit. Srocují se zde pouze narkomani, žebráci, opilci a jim podobní jedinci z okraje společnosti. Zde Vargas i tak vyčníval, protože během 90. let se na policii začala obracet řada lidí, kteří tušili, že se jejich příbuzní nebo známí na tomto místě ochomítali a poté je už víc nikdo nespatřil. V blízkosti mostu se také nacházel bar, a z tohoto důvodu se v okolí potulovalo hodně opilců, i ve velmi pozdních hodinách. Varga si zde měl své oběti vybírat a využívat jejich otupilosti díky přemíře alkoholu, který měli pod kůží. Tehdy na ně útočil pomocí bambusového kopí vlastní výroby. V roce 1995 začala policie prohledávat oblast pod mostem poté, co bratr jednoho z pohřešovaných řekl, že naposledy viděl pít Baltazara Cruz Morénu v baru a mluvit s Varkasem. Policie při následné prohlídce okolí Našla lidské ostatky a začala pátrat po Vargasovi, který měl přespávat v nedalekém křoví. Již tehdy se vyšetřovatelům přiznal, že mu lidské maso chutná. Následkem toho byl přijat do Institutu psychiatrické rehabilitace Peribera. Zde se zdroje různí. Jedny uvádějí, že se mu podařilo uprchnout, a druhé, že byl jednoduše propuštěn. Následně se usadil v parku města San Cristóbal. Žil pro okolí zdánlivě normální život, i když v chudobě. Jeho normální život si ale můžeme dát do uvozovek, protože měl mezi listopadem roku 1998 a lednem roku 1999 vraždět náhodné muže. Varga slovil své oběti opět pomocí kopí nebo příležitostně využil kameny. Z obětí si vždy nechával části, které mohl zpracovat a zbytek pohřbíval. Jeho vlastním zdrojem obětí byly sportovci, bezdomovci a dělníci, pracující na břehu nedaleké řeky. Ale i tato lidská zrůda měla svoje zásady. Vargas nikdy nekonzumoval ženy nebo děti. Když se ho později vyšetřovatelé ptali proč, bez okolku jim vysvětlil, že ženy a děti mu připadají jako příliš čisté bytosti. To samé platilo o starších lidech nebo obézních jedincích, kteří měli dle Vargase příliš tuhé a kontaminované maso nebo naopak plné nezdravého cholesterolu. Jelikož byl Vargas bezdomovec a nevlastnil nic podobného jako ledničku, v teplém podnebí, ve kterém žil, docházelo k rychlé zkáze ostatků zavražděných, což ho nutilo lovit oběti čím dál častěji. Jelikož mizelo čím dál víc osob, Vargas na sebe strhl nechtěnou pozornost. A tak dne 12. února roku 1999 Našli při obchůzce příslušníci civilní obrany ostatky dvou mladých mužů. Stav ostatků je šokoval, a přivolali místní bezpečnostní složky. Došlo k okamžitému uzavření oblasti a následnému prohledávání blízkého okolí. To vyšetřovatele vedlo k nálezu dalších šesti těl. Jelikož se v příběhu nacházíme ve Venezuele, jistě je vám všem jasné, že míra kriminality je zde mnohem vyšší, než na co jsme zvyklí. Přicházela tedy v úvahu řada hypotéz které zahrnovaly nelegální hřbitov, vraždy spojené s drogovými kartely či možnost, že zde rituálně vraždil některý satanistický kult. Postupně se všechny oběti podařilo spojit z jejich jmény a tak vyšetřovatelé zjistili, že všichni zavraždění jsou pohřešované osoby z jejich databáze, které neměly na první pohled nic společného. Jak vyšetřování postupovalo, do hledáčku policie se dostal právě nám známý bezdomovec Vargas. Vyšetřovatelé nechali prohledat jeho chatrč a tehdy je čekal děsivý nález. Protože muž měl ve svém obydlí několik nádob s naloženým masem a vnitřnostmi, a o vepřové se rozhodně nejednalo. Vše připraveno k pozdější konzumaci. Později se policii přihlásil muž, který měl obrovské štěstí a řádění Varga se přežil. Juan Carlos Menezes ve dvě ráno odcházel se svou přítelkyní z místního motelu. Před motelem se rozloučili a každý odjel jiným autem. Bohužel Juan měl poruchu a musel zastavit, aby si vyměnil pneumatiku. Náhle uslyšel podivný zvuk, když se otočil, Řítil se na něj Vargas s baseballovou pálkou v ruce. Začal Juanův boj o život a zachránilo ho to, že jel kolem policista na motorce. Vargas se zalekl, nechal svého počínání a zmizel ve tmě. Dodnes Juan děkuje všem svatým, protože jinak by byl dalším chodem na Vargasově zvrácené jídelní tabuli. Co je naprosto nepochopitelné, že se Vargas po svém zatčení stal místní celebritou. Media ho milovala už proto, že byl spodobňován se známou postavou zmlčení jehňátek Hannibalem Lektrem. Zde v Sufka, pro ty, kdo ještě nečetli knižní podobu od Tomase Herise, vřele doporučuji. Nakonec se sám Vargas chlubil, že za poslední dva roky snědl nejméně deset mužů. V jednom rozhovoru dokonce řekl, cituji, jasně, že jim lidi. Jejich maso může jíst každý, ale musíte ho dobře umít a zpracovat, abyste se vyhnuli nemocem. Dále vysvětlil, že má velmi rád oči, protože se dají použít do polévky, která je pak výživná a zdravá. Navzdory nalezeným kosterním ostatkům v okolí jeho chatrče jsou mnozí přesvědčeni, že Vargas byl pouhým obětním beránkem některého kartelu specializujícího se na nelegální obchod s orgány. Protože při některých rozhovorech v médiích Vargas prozradil, že těla mu dávali různí lidé, a to včetně policistů, kteří v této zemi často sami napomáhají organizovanému zločinu za úplatu. Někteří místní spekulují, že Vargas by nebyl schopen připravit o život tolik mužů v plné síle. Jen vrahům napomáhal zbavit se těl zavražděných a sám z toho měl prospěch, protože tak mohl ukojit své choutky. Došlo k mnoha psychiatrickým vyšetřením tohoto kanibala, protože odborníci se nemohli shodnout, zda je vůbec příčetný. Po nějaké době ale dospěli k závěru, že trpí paranoidní schizofrení a má psychopatické sklony. Kongres tehdy na to konto uvedl, že je rozhodnut prošetřit veškeré zprávy z jedné psychiatrické léčebny, kam byl čtyři roky před dopadením umístěn, ale z nepochopitelných důvodů byl krátce na to propuštěn zpět na svobodu. Kdo by si myslel, že tento děsivý vrah a kanibal následně skončil ve vězení, kde si již musel nechat zajít chuť na lidské maso, tak je na omilu. V roce 2016 se opět dostal k lidským ostatkům. Tehdy s dalšími 40 vězni vyvolal spouru a zavraždil tři spoluvězně. Vargas se ze zvyku pustil do vaření a mrtví sloužili jako potrava nejen pro něj, ale i pro zbylé vzbouřence, kteří neměli přísun potravin a trpěli hladem. Po tomto incidentu není Vargas považován za zločince, ale ani za psychopata. Udajně není ve svém zdravotním a duševním stavu schopen podstoupit další soudní přelíčení. Jelikož se nenašlo vhodné místo, kam ho umístit, protože před ním není nikdo v bezpečí, Nachází se údajně v izolaci na jedné z místních policejních stanic. Jen nevím, jestli je to zrovna rozumné řešení, protože se několikrát prokázalo, že se tam potuluje s nožem a nikdo neví, jak se k němu dostal. Tento muž je dokonce postrachem i samotných vrahů, protože na svobodě klidně vraždil lidi, se kterými se předem seznámil a opil takže se mu všichni vyhýbají velkým obloukem. Stáří je ale neúprostné ke všem a tak se nyní Vargas ve svých 65 letech nachází v počáteční fázi Parkinsonovy choroby. Svůj čas za mřížemi nejraději tráví vytíráním podlah a praním prádla. Při dotazech zda cítí výčitky za své činy, tvrdošejně tvrdí, že je ve vězení pro nic za nic Sám se ke své situaci vyjádřil takto. Chtěl bych zpátky pod most. Nemám se za co stydět, nemám se za co omlouvat. Neudělal jsem nic špatného, drží mě tu neprávem. To, že je zavřený bez vynesení rozsudku, bere jako neuvěřitelnou nehoráznost. Dále ale také naznačil, že by pravděpodobně navázal tam, kde kdysi skončil. Je jasné, že by se tento Hannibal Lecter's Aunt nikdy na svobodu podívat neměl. Možnost nápravy je mizivá. Děkuji za pozornost u tohoto opravdu děsivého případu. Doufám, že jsem vás moc neznechutila. Určitě mi napište komentář, protože mi tím jako vždy uděláte velkou radost. Těším se na vás zase příště, vaše krymiska.